Dnešní návod je na úplně jednoduchou kombinézu bez kapucky, pletenou jenom hladce, obratce. Upletla jsem ji ze dvou přízí. Fialová je pletená z příze Himalaya Everyday Symphony Classic. Spotřebovala jsem na ní dvě přadena a z druhého mi ještě tohle zbylo. Červená je pletená tady z této příze. Tu jsem koupila v Actionu. A je to akryl. Oba overaly jsou pletené na kruhových jehlicích číslo 4. Pro velikost 0 až 3 měsíce naberu 55 ok, pro velikost 3 až 6 měsíců 59 ok. Mám nabráno 55 ok. Léga bude z 8 ok. A bude se plést takovým způsobem. Krajové oko sejmu. A ze zadu si stáhnu očko. Teď upletu 4 oka hladce. 1, 2, 3, 4. Stejným způsobem si zase sejmu očko. Přízi nechám za prací. Stáhnu. A osmé oko upletu obratce. Tady si zavěsím marker. Pokračuju pružným vzorem oko hladce, oko obratce. Nedopletu posledních 8 ok. Dva, čtyři, šest, osm. Zavěsím marker. A pletu zrcadlově. Takže obratce. Přízi za prací. Oko sejmu. Takhle ze zadu. Čtyři oka hladce. Přízi za prací oko sejmu a krajové pletu obratce. Tak otočím.
a rubovou stranu pletu následovně. Krajové oko sejmu. Snímané oko pletu obratce. Čtyři oka hladce. Sejmuté oko u pletu obratce a osmé hladce. Přesunu marker a pletu pružným vzorem, jak se oka jeví. Hladce, obratce. Tak do pletu až k markeru. Dopletla jsem k markeru, i z rubové strany budu plést zrcadlově. Oko hladce, sejmuté oko u pletu obratce, čtyři oka hladce, jedna, dvě, tři, čtyři, sejmuté obratce, a krajové obratce. To byla druhá řada. Ještě ukážu třetí řadu. Krajové sejmu. Přizívám za prací a očko takhle sejmu. Zezadu. Uplatu čtyři očka hladce. Dvě. Tři. Čtyři. Přízi za práci. Sejmu. A obratce. Přesunu marker a pletu pružným vzorem. Oko hladce, oko obratce. Až k dalšímu markeru. Dopletla jsem k markeru. Oko obratce. Přízi za prací, oko si ze zadu takhle sejmu a čtyři hladce, jedna, dvě, tři, čtyři, přízi za prací, oko sejmu a obratce. Tak to byla třetí řada. A pokračujeme pořád stejně. Tady ještě ukážu z rubové strany oko sejmu. Sejmuté oko pletu obratce. Čtyři oka hladce. Sejmuté obratce. Hladce. A pokračuju pružným vzorem, oko hladce, oko obratce, až k markeru, kde zase zrcadlově opakuji legu. Oko hladce, snímané oko obratce, čtyři hladce, sejmuté obratce a krajové obratce. Tak to byla čtvrtá řada. V páté řadě si vypletu
dírku na knoflík. Tak záleží na tom, jestli chcete zapínání zleva doprava nebo zprava doleva. Tady na téhle kombinézce je to zapínání zleva doprava, takže se dírky vyplétají na konci práce. Tady na této kombinéze budu vyplétat dírky tak, aby se zapínalo zprava doleva. Takže budu dírky vyplétat z kraje pleteniny. Krajové oko sejmu. Přízi za prací sejmu. Teď si dvě oka spletu hladce. Nahodím jedno, dvakrát a zase spletu dvě oka hladce. A pokračuju. Přízi za práci. Oko sejmu. A osmé upletu. Obratce. Přesunu marker a pletu zase pružným vzorem až k markeru. A kdo bude chtít zapínání zleva doprava, tak zrcadlově se tady bude zase plést. Oko obratce, sejmout, dvě splést, dvě nahodit, dvě splést, sejmout a obratce. Čtyři, sejmout a obratce. Tak to byla pátá řada. Šestá rubová řada. Oko sejmu. Další sejmuté upletu obratce. Čtyři hladce. Sejmuté obratce. A hladce. Přesunu marker. A pletu pružným vzorem. Oko hladce, oko obratce. Až k markeru. Dopletla jsem do konce šesté řady a upletu oko hladce, snímané oko upletu obratce, oko hladce, tady mám dvě nahozené očka. A ty upletu takhle za zadní nitku jednou, po druhé, ještě jedno oko hladce, snímané obratce a obratce. Tak, lém kolem krku je hotový. A teď si rozdělím markery na přední díly, rukávky, zadní díly. Odpočítám si 12 ok. Tady je jich 8, 9, 10, 11, 12.
A mezi 13. a 14. si zavěsím marker. Takže mám 12 ok. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12. A mezi tady těma dvěma mám marker. Dále odpočítávám 5, 2, 4, 5 a zase tady mezi ty dvě si zavěsím marker, to bude raglán. Tak teď si odpočítám na zadní díl. 2, 4, 6, 8, 10, 13, protože jedno oko budu ubírat, tak 13. A mezi ty dvě oka zase zavěsím marker. To je raglán. Na rukáv odpočítám 5, 2, 4, 5. A mezi dvě zase zavěsím marker a mělo by mi zbýt 12. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Tak ještě jednou. Odpočítám 12 ok, 8, 9, 10, 11, 12. Mezi tato dvě zavěsím marker. Odpočítám 5. 2, 4, 5, to je rukáv. Zase dvě oka na raglán. 13 ok na zadní díl. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Mezi dvě oka na raglán. 5 na rukáv. 2, 4, 5. Dvě oka na raglán. A 12 na přední díl. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Na velikost 3 až 6 měsíců počítám stejně, jenom na zadní díl si nechávám 17 ok, přičemž jedno spletu potom, takže jich tady bude 16. Lék budeme plést pořád stejně. Krajové oko sejmu, přízí mám za práci, oko sejmu, 4 oka hladce, 2, 3, 4, oko sejmu, obratce. A teď budu plést oka hladce. Nedopletu jedno oko před markrem. Tady si naberu oko a upletu ho takhle ze zadu hladce. Tady je raglánová linie, upletu hladce, přesunu markr. Se mi to zachytilo. A hladce. Naberu zase ze zadu. A upletu hladce. Pokračuju. Rukávem. A zase nedopletu jedno oko před markrem.
Naberu si. A upletu hladce. Hladce a zase si oko naberu, přidám. Pak tady jsem na zadním díle, takže si dvě oka spletu, abych měla výsledný počet ok 12. Třeba tady. A zase nedopletu jedno oko. Přidám si očko. Pletu hladce. Přidám si oko zase ze zadu. Pletu hladce. Pokračuju rukávem. Nedopletu jedno oko před markerem zase. Naberu. Opletu hladce. Oko raglánu hladce. Druhé oko raglánu hladce. Naberu ze zadu. A upletu hladce. A pletu zrcadlově. Légu. Takže obrat se, přízi za prací, sejmu, čtyři oka hladce, tři, čtyři, sejmu a obrat se. V rubové straně oka přidávat nebudeme, vždycky jenom v lícové. Krajové sejmu. Čtyři hladce. Snímané oko. Pletu obratce. Hladce. V rubové straně všechna oka pletu obratce. A nikde nepřidávám. Tak pletu obratce až k poslednímu markru. A légu pleteme taky pořád stejně. Z rubové strany teď. Čtyři hladce. Snímané obratce, krajové obratce. V další řadě vám ukážu, jak se přidávají oka na raglán a
pak už se to bude dělat pořád stejným způsobem. Pletu hladce a nedopletu jedno oko před markerem. Naberu si oko. Pletu hladce. Oko raglánu hladce. Druhé oko raglánu hladce. Naberu si zezadu, opletu hladce a pletu k dalšímu markru, kde si zase nedopletu jedno oko před markrem. Beru, upletu hladce, oko raglánu hladce, druhé oko raglánu hladce, naberu zezadu, upletu hladce a pletu hladce k dalšímu markru. Naberu, upletu hladce, oko raglánu hladce, druhé oko raglánu hladce, naberu zezadu, upletu hladce a pletu hladce k dalšímu markru. Beru, pletu hladce, oko raglánu hladce, druhé oko raglánu hladce, naberu zezadu, upletu hladce a pletu hladce k markru. K obratce. Oko sejmu přijde za prací. Čtyři oka hladce. Sejmu. Obratce. A budu pokračovat stejným způsobem. U velikosti 0 až 3 měsíce budu plést 34 řad, od začátku 34 řad. U velikosti 3 až 6 měsíců budu plést 30
6 řad. Dírky pro velikost 0 až 3 měsíce vyplétám v 5. řadě, v 25. řadě, 45. řadě a 65. řadě. Pro velikost 3 až 6 měsíců v 5. řadě, 25., 45., 65. a 85. řadě. Vždycky tady můžu počítat drážky. To je v každé 10. drážce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A zase 10. Pro velikost 0 až 3 měsíce počítám tady drážky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Což mi dělá 12 cm. Pro velikost 3 až 6 měsíců pletu kousek dál, takže drážek budu mít 18. A výsledný počet ok pro 0 až 3 měsíce je 166. Pro 3 až 6 měsíců 178 ok celkem. Teď mám na předním díle 27 ok, na rukávech 35 a na zadním díle 42. U velikosti 3 až 6 měsíců budu mít na předním díle 28 ok, na rukávech 37 ok a na zadním díle 48 ok. Tady jsem vám to napsala, takže si můžete udělat screenshot. 0 až 3 měsíce, 17 drážek, oka na předních dílech 27, na rukávech 35, na zadním díle 42. 3 až 6 měsíců, 18 drážek, na předním díle 28 ok, na rukávech 37 ok a na zadním díle 48 ok. Já pletu velikost 0 až 3 měsíce. Mám hotovo 17 drážek, odpočítám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. A tady budu pokračovat tímto způsobem. Oka tohoto dílu si jenom přesunu na jehlici. Tady se dostávám do raglánové linie, která má dvě oka. Tady tohle jedno oko si přesunu k přednímu dílu. A druhé nechám na rukávu. Marker můžu sundat. Tato oka si odložím. A oka rukávu si odložím na přízi kontrastní barvy. Zase jedno oko raglánové linie nechám u rukávu.
rukávu mám odložena. Načnu si druhé klubíčko. Teď budu plést 4 řady jenom po zadním díle. První oko upletu také hladce. A pokračuju hladce. Jedno oko z raglánové linie přidám k zadnímu dílu, ale upletu ho obratce. Marker už nepotřebuji. Upletu druhou řadu zadního dílu, krajové oko sejmu a pletu obratce. Až do konce řady. Ještě upletu jednu řadu hladce a jednu obratce. Dohromady 4 řady u obou velikostí. Mám upleteny 4 řady na zadním díle. Tady si tu přízi můžu už odstřihnout. K oka z předního dílu si zase zpátky navleču na jehlici. A pokračuju. Pletu légu po lícové straně, krajové oko sejmu, druhé oko sejmu taky takhle zezadu a 4 oka hladce, 1, 2, 3, 4, oko sejmu, obratce. A dále pokračuju hladce až k průramku, kde budu přidávat 6 ok. Tak, jsem v průramku. Jsem v průramku a přidám si 6 ok. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest. A pokračuju pletením po zadním díle. Dopletu zadní díl, kde budu taky přidávat 6 ok, ale nejdříve si odložím zase oka rukávu. Jedno oko z raglánu si zase přidám k rukávu.
budu pokračovat druhým předním dílem. Tak práci mám spojenou, rukávky odložené. Na půl ramky je přidáno po 6 očkách. Teď budu pokračovat v pletení. Na 0 až 3 měsíce od průramku budu plést 48 řad, což je 18 cm. Pro 3 až 6 měsíců 21 cm a budu plést 58 řad. Takže teď budu plést řadu hladce, řadu obratce. Pro 0 až 3 měsíce od průramku 48 řad, pro 3 až 6 měsíců od průramku 58 řad. Nezapomínám vyplétat dírky na knoflíky. Mám upleteno 48 řad od průramku a dělá to 18 cm. Na velikost 3 až 6 měsíců je to potom 21 cm od průramku a 58 řad. Tady vychází u té velikosti 3 až 6 měsíců navíc jedna dírka. Teď si práci spojím do kruhu. Pokud mám dírky tady na této straně, dám si navrch a přízi budu mít před prací. Pokud mám dírky na opačné straně, dám si takhle a přízi budu mít za prací. Osm ok léky si stáhnu na pomocnou jehlici. Přiložím léky k sobě. Splétám vždycky dvě oka k sobě z jedné jehlice a z druhé naberu. Upletu hladce. A oka stáhnu obě z jehlice. A zase naberu. Jedno, druhé, upletu hladce a stáhnu. Jedno, druhé, hladce, stáhnu. Jedno, druhé, provleču a stáhnu. Po spojení pokračujeme pletením dvou kruhových řad hladce. Upletu si dvě kruhové řady hladce. Pak si rozpočítám oka na rozkrok. Mám upleteny dvě kruhové řady a tady si rozdělím oka na rozkrok. Tady mám 8 ok na legu, takže si odpočítám 3 z jedné strany, 3 z druhé
a dvě oka uprostřed oddělím markery. 8 ok lega, 3, 3 a dvě oka oddělím markery. Tady budu v každé druhé řadě přidávat po dvou očkách. A dále si rovnoměrně vypočítám přesnou polovinu. Znamená mě to na 0 až 3 měsíce vychází na 48 ok od markeru po marker. Od markeru po marker na zadním díle mě to vychází 48 ok. Dvě oka jsou tady na rozkrok a zase 48 ok. Na velikost 3 až 6 měsíců to bude o něco víc. Musíte si to vypočítat tak, aby vám to vyšlo přesně na polovinu. Pokračuju kruhovou řadou hladce. Přidávat si budu tímto způsobem prakticky stejným jak na raglán. Naberu oko, upletu hladce, dvě oka hladce, naberu ze zadu, upletu hladce. A pokračuju hladce až k dalšímu markeru na zadním díle. Dopletla jsem k markerům na zadním díle, kde budu taky přidávat oka. Přidám si oko. Upletu hladce, dvě oka hladce, přidám oko ze zadu, naberu oko ze zadu a upletu hladce. Pokračuju. Hladce až do konce řady. V další kruhové řadě oka nepřidávám. Přidává se vždy v každé druhé řadě. A plést budu 8 řad. Až budu mít tady mezi markery 10 ok, tak rozkrok bude hotový a budu rozdělovat oka na nohavičky. Takže pleteme v kruhových řadách, v jedné řadě přidáváme, v druhé ne, až budeme mít mezi markery 10 ok. 10 ok na rozkrok mám přidáno a těchto 10 ok si odložím na spínací špendlík. Můžete si předělat na pomocnou jehlici nebo na nějakou přízi kontrastní barvy. Dva, čtyři, šest, osm, deset ok. Dále si odložím oka jedné nohavice. Dále si odložím také oka jedné nohavice. Až tady po marker. A těchto deset ok si zase odložím zvlášť na spínací špendlík a pokračovat budu druhou nohavičkou.
U velikosti 0 až 3 měsíce by na hlavičku vychází 48 ok, u velikosti 3 až 6 měsíců 54 ok by mělo vycházet. Tak já si teď odložím jednu nohavici. Až k markeru na zadním díle. K jednu nohavici mám odloženou. Dalších 10 ok na zadním díle na rozkrok si odložím na spínací špendlík. A pokračovat budu po kruhu. Jednou nohavičkou. Kdy na velikost 0 až 3 měsíc mám nabráno 48 ok a na velikost 3 až 6 měsíců to vychází 54 ok. Nohavičku pletu po kruhu. Pořád hladce. U velikosti 0 až 3 měsíce bude délka nohavičky 14 cm a celkem 34 řad. U velikosti 3 až 6 měsíců bude délka nohavičky 16 cm, celkem 40 řad. Potom si dole upletu pružný lem. Takže teď pletu kruhovými řadami, pořád hladce, 34 řad. Na 0 až 3 měsíce mám upleteno 34 řad, na 3 až 6 měsíců 40 řad. Na jehlicích mám 48 ok a teď potřebuju ubrat 12 ok na výsledný počet 36. Takže mám na každé jehlici rozděleno po 24 očkách. A na každé jehlici uberu 6 ok. Začínám plést pružný lem. Oko hladce, oko obratce. A rovnou budu očka ujímat. Tady spletu dvě oka obratce. Jednou. Dvakrát. Třikrát. Čtyřikrát. Pětkrát. Šestkrát. Takže mám na jehlici 18 ok. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. I na druhé jehlici rovnoměrně uberu 6 oček. Jednou. Dvakrát.
třikrát. Čtyřikrát. Pětkrát. A šestkrát. A dále budu pokračovat pružným lemem po vzoru. Nad hladké oko hladce, nad obrácené obratce. A pokračuju v pletení pružného vzoru. Oko hladce, oko obratce. Pružný lém nohavičky jsem upletla 22 řád. A je to 8,5 cm. No a druhou nohavičku pleteme stejně. Nabereme oka s pomocné jehlice nebo s pomocné příze a pleteme stejným způsobem jako první nohavičku. Pružný lém jsem ukončila obyčejným způsobem. Pokračovat budu rukávkem. Naberu si odložená oka. Pro velikost 0 až 3 měsíce budu mít na jehlicích 35 ok a pro velikost 3 až 6 měsíců 37 ok. Takže si práci rozdělím. Naberu si na jednu jehlici 17 ok a na druhou 18. Tak rukávek si rozdělím na půl. Pro velikost 0 až 3 měsíců 35 oček. Pro velikost 3 až 6 měsíců 37 oček. Takže pro velikost 0 až 3 měsíců budu mít na jedné jehlici 17 ok, na druhé 18. Pro 3 až 6 měsíců 18 a 19. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. U obou velikostí si budu v průrámku přidávat 4 oka, která si tady takto naberu. 4 oka na jednu jehlici a 4 oka na konci potom na druhou jehlici. Očka se budu snažit nabírat tak, aby se mi tam netvořily dírky. Jedno. Druhé. Třetí,
a čtvrté. Tak mám přidána 4 očka k jedné jehlici. Po přidání všech 8 oček budu mít na jehlicích u velikosti 0 až 3 měsíce 43 ok a u velikosti 3 až 6 měsíců 45 ok. Pokračuju kruhovými řadami hladce. A tady si zase naberu další 4 oka. Jedno. Druhé. A čtvrté. A pokračovat budu kruhovými řadami až do potřebné délky rukávku. V každé 8. řadě budu 2 oka ubírat. Pokračuju kruhovými řadami. Jednu řadu už mám upletenou, tato je druhá. V 8. řadě vám ukážu, jak se budou oka ujímat. Načínám 8. kruhovou řadu rukávku, kde budu ujímat oka. První oko upletu hladce, druhé oko sejmu, třetí upletu hladce a druhé přes třetí přetáhnu. A pokračuju kruhovou řadou až do konce. Před koncem si vynechám 3 očka a ukážu vám, jak je budu na konci splétat. Před koncem kruhové řady si nedopletu 3 oka, tato 2 si spletu dohromady takhle za přední nitku a poslední upletu hladce. A pokračuju v pletení kruhovými řadami, kde v každé 8. řadě takto budu očka ujímat. Stejným způsobem. To je 8. řada, upletu dalších 7 a v 8. budu zase očka ujímat. A pletu u velikosti 0 až 3 měsíce 34 řady a u velikosti 3 až 6 měsíců 40 řad. Za posledním ujímáním ještě upletu 2 řady a pak budu plést pružný lem.
Takže pletu rukávek kruhovými řadami pořád hladce. V každé osmé řadě na konci a na začátku řady očka ubírám a pletu u 0 až 3 měsíce 34 řad, u 3 až 6 měsíce 40 řad. Dále pokračuju pružným lemem. Tak rukávky mám upletené. Pružný lem zakončuju obvyklým způsobem. Teď si naberu oka v rozkroku na jehlice a sešiju dohromady. Přiložím si takto k sobě a začnu sešívat. Zezadu. Zepředu. Zepředu a zezadu. Zezadu. Zepředu. Zepředu. A zezadu. Teď už jenom přišiju knoflíčky a začistím tady přebývající přízy a máme hotovo.